takže o závodí. Máme tu takového menšího kamaráda v Netheru. A on je tak trošku silný, takže na cesty zhobugnu tu svini. On teď se jmenuje, a co se jmenuje Lolopolko, počkej, já ho zhodím. To je blbost, nezabij ho takhle. Chceme, aby nám něco z něho padlo, ne? Zabijám rukou. Aha, tak to, jo, já se pod sebe naházím Netheroky. Ježi, já jsem si taky bugnu. Sakra, on je, shit, kde je? To nebyla moc sranda. Pozor, ne! Provádí! Jo, tohle je lepší, už není tak velký. To je taky slabý. Kde jsou ty kretiny? Cipni. Jeden se rozpadl. Co vlastně s ním padá? Já ještě nevím, to musíme zjistit. Čo, jak nič? Tak je to Dobře, já zavrem. a dostali jsme z té pekelného slajma. A pouhou rukou. Padni něco. Tak asi nic nepadá. Chcipni. Tak, chcipni. Tak tohle je konec tohle pokračování Hell of Slime. Až najdeme něco zvláštního, tak vám dáme zase vědět.